Hra Software Inc. je 7 let stará hra, ve které budete vytvářet svou vlastní softwarovou společnost. A nyní vyšel mega velký update, který přidává snad úplně všecko. Můžeš vytvářet svoji vlastní platformy pro distribuci, můžeš udělat vlastní MMO, anebo svoji vlastní konzoli. A mají tady i kočky. Tak tohle bude zábava. Začneme tak, že vytvořím sám sebe, potřebujeme jenom jednu věc k dokonalosti. Perfektní. Co mám na sobě za kalhoty dneska? Oranžové. A to jsem já! Těší mě! Jak se budeme jmenovat? Kolik máme limit znaků? Okej, počkej, tak na moment. Definitivní Enterprise budující inteligentní logistiku. Dokonalé jméno, číslo 1, protože víme, jak to většinou dopadne. Budeme hrát na obtížnost Medium, pak tady máme ještě Hard a Impossible. Zůstaneme na Medium, což si myslím, že by mělo být. A nebo že bychom si dali Hard. Pojďme si zahrát na Hard. Ať máme velkou zábavu. Začínáme v roce 1980, začínající finance jsou 10 000. A začínat budeme samozřejmě v garáži, protože ta nás bude stát velmi málo na pronájem. Je tady spousta míst, kam bychom se mohli podívat, ale vzhledem k tomu, že já budu pracovat tak trošku v Harry Potter kumbále, tak nemusíme komplikovat a půjdeme se podívat rovnou do té nejvíc čupácké garáže, co můžu najít. Změníme barvu našich zdí, ať to tady, ať nás to motivuje k práci. Oh, bože, tak tohle mě nemotivuje. Zůstaneme u bílé, co tady pořád šplouchá? My tady máme jezero. A oh můj bože. Co to má být tohle? Proč ta kočka nemá krek? Neboj se kočko, uděláme ti tady, můžeme jí postavit nějaké jídlo? Wow, podívejte se, co tady máme nové věci. Máme tady lampy, máme tady přepravní pásy, máme tady splitry, sortry, tiskárny. Oh, tohle bude zábava. Vzhledem k tomu, že tohle nevlastním, tak tady nemůžu stavět nic. Chtěl jsem kočce udělat květinu, protože moje kočky vždycky rády okusovaly kytky, mají akorát tak jenom jednu věc, a to je smůl. OK, uděláme to, co potřebujeme zařídit. Já si můžu postavit helipad? Tak to bych udělal fakt nějakou dobrou hru, která nám to zaplatí. OK, pohodě. Člověka nic nemotivuje tak moc jako obrázek divného stromu. Dáme si hnedka pod něj, si dáme stůl. Tu nejvíc židli, která způsobí člověku skoliózu, výborně, a samozřejmě počítač. Vzhledem k tomu, že jsme v roce 1980, tak ten počítač je velmi, velmi základní, ale mělo by to stačit. A máme tady první den, podívejte se na to, 8 ráno a já už tady sedím u stolu. Takže nejdříve musíme, oh můj bože, já už jsem v mínusu. Můj měsíční profit je minus 3000 za co? Tohle místo mě stojí 2000 dolarů měsíčně, abych si ho pronajal. Takže bychom měli začít vydělávat nějaké pořádné peníze. OK. Samozřejmě si můžeme udělat. Oh můj bože, tady to je. Můžeme si udělat vlastní software, můžeme si udělat operační systém, můžeme udělat hru, můžeme udělat třeba antivirový software, je toho hromada. Nicméně tyhle věci většinou vyžadují větší tým, který v tuhle chvíli já nemám. A proto bude lepší soustředit se nejdříve na pár velmi základních věcí, a to jsou zakázky. Kontrakty! Za tady tohle po mě chce, ať vytvořím logistickou aplikaci, dají mi za to 10 000 peněz a co ode mě očekávají, je otřesná kvalita. Tak to zvládnu, to si myslím, že jsem dobrý v tomhle. Tak, přijali jsme práci. Moje postava je specializovaná na designování, což znamená, že to děláme právě teďka, už jsem to přehnal, ok. A v podstatě nejdříve je nutné vymyslet, jak a co budeme dělat, a teprve potom v téhle fázi už začínáme přímo programovat. Tohle značí ty jedničky a nuly jak z Matrixu. No a jakmile budeme mít hotovou to nejmenší minimum, které potřebujeme mít, tak v podstatě řekneme, jo, už je to v pohodě. Nemají tam sice žádné tlačítka na ovládání, ale to mělo stačit. Já řeknu, že už to stačí. Vyřešíme pár bugů. Já myslím, že bude stačit udělat jenom jeden, víc jich tam nebude. Hotovo, odevzdáno. A kvalita byla outstanding. Počkej, tak to jsem ale přehnal trošku, ne? To jsem nechtěl se tak moc snažit. Ok, zkusíme to znova, očekávají špatnou kvalitu. Ale já jsem tomu nedal skoro žádnou práci a už to bylo dobrý. Ok, zkusíme to ještě jednou. Takže já dám prostě jenom. Ok, budeme na tom pracovat třeba jenom půl hodiny na téhle práci. Hotovo, hotovo. Žádný bug nevyřešíme. Neadekvátní kvalita a dostal jsem 2000 peněz. Ok, očividně jsme to trošku přehnali, tohle už bylo moc. Zkusíme to ještě jednou. Já totiž nehodlám pro cizí lidi dělat více, než je potřeba. Ani o písmenko navíc. Takže dostali jsme 2000 za přijmutí tohle kontraktu. A hotovo. Takže máme, ještě jsme před obědem a už jsme splnili 3 kontrakty. Kolik jich tady můžeme udělat? Tyhle ale budou už trošku složitější, protože budou vyžadovat grafického designera, ale hele, když mi to nabízí, já to moc rád udělám. Já grafický design vůbec neumím. Tak uvidíme, jak budou s tím spokojeni. Outstanding kvalita. Oni mě programátorovi dali, ať jim udělám herní asety, no chudák ta hra, na kterou to půjde. V pohodě, ok, očividně dámy a pánové, nemusíme dělat mnoho, aby to stačilo. A co když jsme vzali
dvě zakázky najednou. Ale ne, moje postava je aktuálně ve stresu, sakra práce. Ona totiž má speciální trade, že když se soustředí jenom na jeden job, tak toho zvládá hodně, ale když jich těch jobů je více, tak to nejde. OK. Moje postava prostě v půlce práce se rozhodla, že půjde domů. Ale máme 51 tisíc za tu šmečkovou práci, kterou jsem tady udělal. 50 tisíc za jeden měsíc. Wow. Tohle je startup v Silicon Valley. OK, jdeme na věc. To děláme tady tenhle job. A to nemusí být takhle kvalitní. Nový den znamenají nové kontrakty. No je, je. Takže máme. Neadekvátní kvalita, nevadí, to jsou pořád peníze. Tak, máme chvilku po obědě, všechny práce. Kurde, co to má být? Co to má být? Úplně ti jeleni, úplně, co to tady děláš? Co to tady děláte? Děláte si z mě srandu? Nepřekážím vám tady? On tím rohem vstoupil do místnosti. Zatímco moje postava absolutně stoicky čumí do monitoru, tady venku se děje nějaká epizoda Disney filmu. Máme tady i kačenky. OK. Máme peněz dost. A očividně jsme přátelé přírody. Takže pojďme vytvořit nějakou přírodní hru. Hra mi říká a já odpovím. Takže místo toho, abychom dělali zakázku, zvolíme si udělat hru. A ta hra bude samozřejmě úplná hrůza, protože se bavíme o technologii z roku 1976. Zas taková sranda to nebude. Nicméně jsem tady na to sám, takže by to mělo být víceméně poměrně levné. Cenu dáme 5 peněz, nevím, co se tady řeší. Originální IP, OK. Hra se bude jmenovat Jeleni Nelení. A co budeme chtít? 3D grafiku samozřejmě ještě neumíme, zvuky neumíme, multiplayer nezvládáme, 2D grafiku neumím, game design umím. Můžeme udělat dialogové okna, dialogové možnosti a otevřený svět. OK, určitě děláme nějaké RPGčko. Takže si dáme trošku více soustředění se na příběh. Nějak takhle. Bude mi to trvat prý 5 let. Hoši, já to zvládnu za odpoledne. Já jsem vysoce efektivní člověk. Počkej, kam jdeš? Já jsem říkal, že jsem vysoce efektivní. OK, nevadí. Práce nám na tom bude trvat 5 let. OK. Tým, který máš, je dost malý. Chlapče, takhle vznikají sny, když tohle. OK, ale máme tady nějaký bordel, což znamená, že já si aktuálně zavolám uklízečku. Ať nám to tady přijde uklidit, protože já očividně jsem příliš velký lenoch, abych to udělal sám. Pěkně nám to tady uklidila, jsem si ani nevšiml, jsem dvakrát mrkl, už to bylo pryč. A jdeme vytvořit RPGčko, které se jmenuje Jeleni Nelení. Nejdříve se nacházíme ve fázi designování, kdy v podstatě vymýšlíme, jak to bude vypadat. Budou tam questy, budou tam stromy, budou tam jeleni, bude tam jiná frakce, budou používat zbraně nebo budou používat střelné luky a tak dále. Tohle všechno aktuálně vymýšlíme a followerů máme nula. Nikoho nezajímá tahle hra, všem je to úplně jedno. Co je zajímavé u tady tohohle iteračního procesu, respektive u tohle develop procesu, je, že můžeme tu iteraci dělat nejenom jednou, ale vícekrát. To znamená, že vytvoříme celou hru a pak si řeknu, ha, co bych to udělal ještě jednou? A pak ještě jednou, a pak ještě jednou. To znamená, když dojede tady tenhle zelený bar, tak hnedka pojede další. Červený. A já se tak říkám, co kdybychom to zkusili nechat je trošku dál. OK, čtvrtá iterace už je maximum, k páté se nemůžeme dostat. Trvalo nám to asi rok, než jsme se dostali do téhle fáze. Koupil jsem si hyperkávovar, který vypadá, že má na sobě obličej, který se pokaždé diví, kolik kávy piju. Nicméně, za ten rok už se podle mě herní průmysl přesunul k jiným trendům, ale to nevadí. Dáme teda vyvíjet, no a teď, dámy a pánové, máme vymyšleno všechno, co jsem teda potřeboval vymyslet. A já dělám grafiku a zároveň programátorování. Zároveň. Ve stejnou chvíli, já se představuji, že levou rukou píšu a pravou kreslím na tabletu. To přece nemůže dopadnout špatně. OK, přepnul jsem aktuálně práci jenom na programování a kódování vzrostlo hodně. Bliká to na mě, že nemáme marketing. My budeme, dámy a pánové, potřebovat dalšího kamaráda. Já si myslím, že budeme potřebovat dalšího kamaráda, což je vysoce, vysoce drahá záležitost, ale to nám vůbec nevadí, protože tady máme spoustu jelenů a těch je tady hodně. To budou naši přátelé, což znamená, koupíme další počítač a zařídíme někoho, kdo se nám bude starat o grafiku té hry, protože já očividně něco takového neumím zvládnout. Fyzicky je to pro mě nemožné, takže musíme najmout, ale vzhledem k tomu, že máme fakt málo peněz a každý měsíc nám jenom ubývají peníze, nevydělali jsme ani floka, tak si dáme teda artistu, sekundární role, mě je úplně jedno, salary low, nemám moc peněz a pojďme se podívat. Podívejte se, kolik to tady máme. V rámci skillu je toho tady opravdu maličko. Artist 2, tohle je devítkový programátor, vážně? Sedmičkový artista? Kompatibilita normální? Má velký mozek? Ženo? Vítej v týmu. Ona bohužel přijde ale až zítra, protože ještě musí podat výpověď ve své normální práci. Já doufám, že nám pomůže v rámci toho artu, protože v tuhle chvíli nás bude stát asi 3000 měsíčně navíc, což nám teda zásadně sníží životnost naší firmy. A dostal jsem odměnu. Dostal jsem dárek. Třesoucí se dárek, jsou v něm včely? Dostal jsem stoly. Fajn. Dámy a pánové, dneska je velký den, protože do naší firmy aktuálně přijdou dva zaměstnanci místo jenom jednoho.
Budeme značením sledovat, jak to bude vypadat. Dobrý den, dobrý den. A už to tady jede. Ty kolečka trojuhelníčky znamenají to, že ona pracuje pouze na grafice a ty jednička nuly znamená, že se pracuje pouze na kódování. OK. Vypadá to, že jim nevadí pracovat vedle sebe, naopak jim to jde a už to začíná trošku růst. No ale bude to trvat ještě dalších 17 let. Sakra práce, měli pravdu, bude to trvat 5 let na vývoj tuhle hru. Ale to nevadí, bude to dobrá hra, dobré věci prostě trvají. Další tlustá kočka, co je tady za problém? Kdo vás, čím vás krmí, to mě zajímalo. Tak okay, prý musíme oznámit datum, takže já se tady musím vystresovat. Dobrá, teďka máme aktuální rok 81, je to August, což znamená, já bych viděl, že to vydáme 83 září. To už bude takový vánoční trh, takže optimální, budu mít 2 roky, není problém. A uvidíme, co se teda bude dít. Pomůže mi tohle oznámení data vydání získat nějaké followery? Nikdo nemá zájem o moji super jelení hru. Hej, vy jste si prohodili počítače, tak co to je? Paní grafičce, tady dáme tablet a Sterakovi jakožto programátorovi a designerovi dáme tohle. Akorát je budu muset donutit, ať si prohodí místa. Tak, optimální. A ta žena je strašně v depresi, co se děje? Co se stalo? Efektivita 13%, jak to? I'm starving, ty máš hlad? Jo, ona je smrtelný člověk. Zatímco moje hlavní postava nemá hlad ani žízeň, nic jiného, může jenom pít kafe, tak tahle žena potřebuje jídlo. Dej si sušenku, to je zdravé. Tak ale dej si sušenku, teď už je to tvoje vina. Nebudu ti za ní platit. Dostaneš ji sám. Ale dostali jsme oficiální stížnost, no skvělý. Mám hlad. Ženo. OK, blížíme k bankortu, musíme se prosím s tím okamžitě něco udělat. Uděláme to velmi jednoduše, pozastavíme práci na jeleních i neleních, máme 9 ráno a do večera budeme pracovat pouze na kontraktech. Bude easy. OK, máme 44 tisíc, pár týdnů jsme zase získali navíc. Proč mi to stojí 10 tisíc měsíčně všecko? Kolik máme výdaje? Počkej, bych se potřeboval podívat. Aktuálně mi to stojí, no, zhruba 8 tisíc měsíčně. Je špatný. Pracujte na té hře, nečekejte, co jste celý den tady seděli, proč je tady na zemi takový bordel. Tak, blížíme se hotovému produktu, podívejte se na ně. Já myslím, že grafici už za chviličku nebudou mít co dělat. Takže uděláme jednoduchou věc a dáme market, pošleme press build do novin a uvidíme, co zítra o tom budou mluvit. Mělo by to být v pohodě, asi tu hru nebudeme dodělat úplně celou. Uděláme tady malou změnu v tom, že já zastavím hru. V rámci týmu uděláme nový tým, který se bude jmenovat Art. A tuhle ženu, která je aktuálně v core týmu, přesuneme do Artu. Otázka zní, bude vám vadit, že pracujete spolu? Oni se těžko soustředí, já jsem to věděl, že to prostě nebude. Co kdybych vám tady postavil nějakou zítku, ona opět, ale poblíže další tým. Kdy mám nápad, co kdybych tady postavil velkou čínskou zeď? Aby nikdo nikoho z vás nerušil, je to lepší? No a tím, že máme nový software, nový tým, můžeme vzít nový kontrakt a můžeme udělat ten game asset a já to přidám rovnou Art týmu. OK, očividně přidat do dalšího týmu byl naprosto špatný nápad, protože nemáme tady druhou místnost a oni všichni pracují jenom s 50% efektivitou, ani tyhle zdi nepomůžou. Dobře, tak poslali jsme do novin naši hru. Jsem velmi zvědavý, jak, kolik followerů získáme, protože jsme na tom pracovali doslova, já nevím, 2-3 roky. Takže kolik přijde nových followerů? 15! A on ještě chce přidat prachy? Kolik ti platím teďka? 2400, co kdybych chtěla méně, než jsem ti dával teďka, dobře, ty chceš více peněz, dobře. Já ti dám, ty říkáš 240, 2469, dobře. 2470. Dej si. OK, máme 35 nových followerů, očividně se něco stalo a něco se děje. Teďka už tady bohužel nemáme co dělat. Neumíš dělat náhodou marketing? Neumíš náhodou dělat něco, programování, service 3, marketing? Ona shodou okolností umí dělat marketing, tak to je úplně super. Co znamená, dáme marketing, dáme teda press release, necháme to core týmu a ty krom tvojí práce dostaneš přesně dělat i marketing. Pořádně nám to nahypuj, ať se tady maká. Tahle hra nás zrujnuje, pokud nebude dobrá. Můj bože, ale jí to nejde. Pane bože, čím se to snažíš psát? Hlavou? Používej prsty, dělej, co to se ani nehlo. Viděli jste to, jelení se přišli podívat, jak se nám daří v naší hře. OK, vydělali jsme si nějaké peníze, navíc vracíme se k práci na naší jelení nelení hře, kterou budeme vydávat až za rok. Listopad 82. Za rok tuhle dobu už bude všechno hotovo a my se budeme koupat v penězích, že jo? Tahle ženská už si tak rok v kuse píše článek do novin, nechápu, co tady dělá a ještě není ani z osminy hotová mi přijde. Nicméně dobrou zprávou je, že kódování je hotovo a jelení nelení je hra, která je v tuhle chvíli hotová. A co my teďka uděláme, je, že krom toho, že budeme v mínusu, ano, mám do januára 83. Tak to je Počkej, do januára. Moment, to je příští měsíc. Tak. Ale, taky stres za 12 hodin, katastrofa. Dobrá, já teda promoutnu tuhle práci, už je hotovo, pozastavíme a půjdeme dělat nějaké zakázky, nebo mi tady zaklepe na dveře pán ve škaredé zlé dodávce. Za 6 hodin bankrot, já to, jsme v pohodě, že jo.
OK, jsme v pohodě, jsme v pohodě. Jsme zase v plusu, máme zase čas. Huh, pohoda. Takže a teďka, dámy a pánové, jdeme pracovat na řešení bugů. Podívej se, kolik tady je. Podívej se, kolik tady je. Hrozně rád by zavolala paní uklízečku, ale aktuálně nemám flokání na elektřinu, takže nebudeme používat paní uklízečku. Počítače jsou pomalé, ale ne, takže zavoláme uklízečku a IT support. A očividně půjdeme zase zpátky na kontrakty. Jo! Dámy a pánové, 2 měsíce do vydání. Opravili jsme 124 bugů, což je přesně o 124 bugů více, než opravila Bethesda při vydávání Skyrimu. Dobrou zprávou je, že v tuhle chvíli už se blížíme k vydání a já si myslím, že to bude super. Máme 15 followerů, všichni na nás během těch let zapomněli. Měli jsme 60, tak co je? Nicméně to nevadí, dámy a pánové, máme July, tím pádem příští je August a další je teda September, příští měsíc bychom měli vydávat, takže já vydám tuhle zprávu. Ona se bude celý den flákat. Ona šla na dovolenou, no optimální. Odešleme teda ještě něco do novin. Poslední bugy, oh můj bože, tady tohle je to ticho před bouří, která nás stane příští měsíc. A budeme teda vydávat, což znamená, že August je hotový, kolik přibude followerů. Čekám, že hodně. Kurňa, jak to? Nevadí, je tady September, dámy a pánové, my teda můžeme tisknout. Kolik bychom měli objednat, co myslíte? Takže objednáme si 2000 her, doufám, že to tak bude. Doladíme poslední bugy, dámy a pánové, a já myslím, že uděláme jednu věc, a to je, že klikneme na tlačítko Release. Woohoo! Tak, podíváme se. OK. OK, je to dobré? Je to v pořádku? Co znamená, máme 2 zvězdičky, 4 z kvality a 2, OK, budget, marketingová kampaň. Neumíme a order copies, jak jenom 8? Já objednám 10 000 kopií. To bude stačit, já čekám velké věci. Marketing teda už běží a žere mi budget, dobře. Teďka to přijde, dáme, pane, dějte se na to, máme 1000, teďka to půjde nahoru. Kurde, jak to? Opravujeme bugy. Marketing nám zžírá všechno, ukončíme marketing, není potřeba. Kohodi, ale nic se... Pojď, co jste nám to udělali? Co to je za bullshit ta hra, kamo? Tam jsou mikrotransakce. Já se omlouvám, Jeleni, já jsem se fakt snažil. OK, já myslím, že si budeme muset půjčit peníze, ale nemoc. Půjčíme si takových 30 000 a splatím to za rok. Celkově budu muset potom 20 000 a budu to muset splatit za rok, takže budu platit 30 000. To je v pohodě. Tak já třeba čekám, že příští měsíc by to mohlo začít trošku narůstat, no ne? Máme 25 000, takže nahoru. Kurde. Dějte se na to, oni úplně, je to dobrá hra, ale nikdo neví, marketing žádný. OK, vím, jak bychom to možná mohli vyřešit tady tohle. Kolik se prodalo kopií? Celkový profit, minus 100... OK, prodali jsme 200 kousků, OK. Podívejte, máme 100 000, všecko je v pořádku. Akorát jsem to vydělal kontrakty, moje hra prodělala více, než jsem kdykoliv vydělal, aktuálně jsme nám pořád... Dobrou zprávou je, že máme 134 000 profit, minus samozřejmě, ale když skipnu do dalšího měsíce, tak se to zas tak moc nemění, takže až tak moc na tom neproděláváme. Já bych se možná nebal říct, že jsme možná na tom něco málo i vydělali. Za poslední měsíc jsme si vydělali 200. Tak to bych se musel fakt hodně snažit, abych si nevydělal 200 v téhle hře. Já vám ukážu, jak je jednoduché vydělat si 200, jo? Já vezmu, přijmu kontrakt, ten nejjednodušší, je zastavím hru, přijmu ho, hnedka dám, že je hotový, ano, dohotovím ho, počkej, já tady jenom udělám jenom vteřinu práce, hotovo, odevzdat, a vydělal jsem si za přijetí toho kontraktu 1500 korun, jo, trvalo mi to 3 minuty, 1500 korun, což je to, co bude vydělávat ta hra půl roku. Ale jak jsem říkal, já mám plán. My totiž uděláme pokračování, ale tentokrát neuděláme stejnou chybu, my si dáme publishera, který nám se postará o marketing a který se nám postará o printování. To znamená, že samozřejmě čím více věcí tady dáme pryč, tak tím více peněz bude muset dát pryč, ale jo, Jelení nelení 2. No a podívejte se, dámy a pánové, už nám začíná práce na hře Jelení nelení 2. Shit, moji hráči, jedničky, jelení, nelení, mají problémy, protože jim nikdo nevyřizuje tikety. OK, tak si teda stavíme tady. Proč ty děláš designéra? Nedělej designéra, nedělej servis. Soustřeď se na ten art. Proč nejsi šťastná, že tady všude na zemi bordel? Já se ti vůbec nedivím. Já se potřebuju, dámy a pánové, dostat z téhle díry. Kolik by ta hra vydělává měsíčně? Ona mi fakt vydělává 100 peněz? OK, cancel support. Cancel support, neptej se. Nebudeme už opravovat hru, která je zabitá. Kdy to musíme vydat? 85. Ježiši Kriste!
To je za rok. Kruci Čachili, musíš to chviličku počkat. Prostě já musím dodělat tuhle iteraci a pak půjdeme, jo? Zítra začneme pracovat na Jeleni Nelení 2. To dáme. Když se postaráme o ten marketing, tak to bude úplně v pohodě. Tak, iterace 3 a začíná práce. Děj se, jak Čachilin jede. Já potřebuji nového programátora. Moment. Co kdybychom si udělali nového programátora? Neudělali, Ježíši Kriste, ale co kdybychom si ho najali? Dělat je tady nebudu. Vítej do týmu. Jakže se jmenuješ? Naivní? Ne, to není jméno. To... jmenuje se Paula. OK, Paulo. Vítej v týmu. Budeme společně programovat. Paula nám zavolala, že je nemocná, já se nedivím podle toho, co tady máme za bordel na zemi, ale máme tady konec roku 1984. Zdravíme George Orwella a vrhneme se chvíličku do roku 1985 a zbývá nám 9 měsíců, aby se to dodělali. Už máme skoro hotovo. Dámy a pánové, to bude naprostá nádhera, to bude naprostá nádhera. A pořád vyděláváme zhruba $70 mojí první hrou, jen tak kdybyste chtěli vědět, OK? Tak, Jacqueline už nemá co dělat, což znamená, můžu jí vyslat na... Nemůžu jí vidět, co bychom jí dělali na dovolenou? Ona jako ona tady teďka bude půl roku sedět. What? To snad on vyluxoval úplně všechno a neuklidil zem. Neber mi ten obraz, hlavně ne ten obraz. Ty jeden. Hej, tak jako to já tady nemůžu. Tak to je fakt super, hoši. To je fakt super, díky moc, jo, ne, že bych tady zabásil, vole, s tou hrou normálně a ještě mi to tady přijde někdo vykrást. To fakt rád slyším. Dobrou zprávou teda, dámy a panové, je, že už se nemusíme starat o žádné takovéhle věci, protože už tady nejsou žádné počítače. A pojišťovna nám to teda definitivně neproplatí, takže já tady s dovolením postavím nové počítače, které každý stojí $1500, takže výborně. A taky ten kávovar a sežral i automat, výborně, hlavně si musím koupit zpátky ten obraz. A vy si teďka asi říkáte, Steroda, tak si kup alarm, ne? Jaká je šance, že se to stane podruhé, hm? Co myslíte? Jaká je šance, že hnedka další den přijde nějaký další zloděj? Ne, žádná, nula. Práce na Jeleni Nelení je téměř hotová, tenhle cápek už nechce pracovat dál, protože očividně už to je asi nad jeho skill. Já myslím, že můžeme dát promote a tím pádem začnou zase pracovat oba dva a ty začneš pracovat na market. Vlastně ne, ona nemusí být na marketingu, tak běž domů, co tady budeš dělat 5 minut před koncem šichty. OK, takže máme, dámy a pánové, pár měsíců, abychom dodělali Jeleni Nelení. Já bych tě moc rád vyhodil, paní Jacqueline, ale já teďka fakt pro tebe nemám žádnou práci. Protože ten marketing vlastně dělá ta firma za mě, OK. Dobrý den, dámy a pánové, máme tady finální den, kdy Paula, teda Jacqueline má volno, což je úplně optimální. Já tady slavnostně uklidím zemi, aby to vypadalo, že se tady něco děje, protože teďka aktuálně začínáme, blíží se poslední měsíc, opravili jsme skoro 200 bugů, máme 75 followerů, což je mnohem více, než jsme měli předtím, nemusíme utrácet žádné peníze na marketingu, budeme muset dělat jenom support. Já, dámy a pánové, pevně doufám, že tohle bude ta hra, u které se to všechno zlomí, kde přijde ta proměna. Je tady září. Píše mi to tady, že chvilku bude bankrot, já jsem v cajku s tímhle a my vlastně můžeme celý ještě den pracovat. Každý bug se asi bude počítat, že jo? Pak se nám nějak znásobí tohle a teďka pak klikneme na tady tohle kouzelné tlačítko release. Já mám z něho strach, já mám z něho opravdu strach, protože pokud to nedáme, tak si myslím, že jsme teda navždy v čudu. Přichází spousta koček, to je dobré. A co jeleni? Tak jo, já klikám na release. Pojďme, pojďme. Hodně. 3 je v pohodě. 1 a 2, jak to může být horší? Která společnost aby dělala ten marketing? No já mám strach kliknout na to tlačítko dalšího dne. 33 tisíc. Au. Tak já jsem jim dal, ať mi udělají marketing a oni se na to vykašlali. Oni jenom zbalili ty prachy a odešli. Já jsem byl normálně podveden. Kolik se prodalo? Kopií. Jeleni Nelení 2, prodalo se 100 kopií. Tak to nezaplatí ani to kafe. Dámy a pánové, vyvíjet hry je těžké, ale je to zároveň taky velká zábava. A pokud vám zábavné přišlo i tohle video, napište mi nějaký krásný komentář. Možná se podíváme na tuhle hru ještě jednou, zkusíme se dostat ještě dál, než jenom tady do téhle malé budky. Díky moc krát za pozornost, mějte se krásně a zatím čus.